čteme? No čteme si ve Vinořské kronice. Ale bohužel jsme asi jediný v celý Vinoři, kdo to dělá. Což je trošku škoda, protože ty historky jsou tam v celku zábavné. No, protože já umím číst. A já umím mluvit. Tak pro vás natáčíme Vinořské drobečky. Velká obůrka je výrazně mladší než její sestřička Malá obůrka, ale zase se tady pořád něco děje. Například teď tady žádný rybník není. No a co by to bylo za rybník bez mlejna, že jo? Na tomto místě se v zápisech píše. Léta páně 1749 dne 24. dubna na poníženou žádost vlastního tehdejšího mlynáře Valchovského Matěje Silaby, jemuž tento mlejn s jedním složením, celým stavením a kouskem pole pod tři věrtele vejsevku vedle strouhy a břehu ležící, spolu s kouskem trávníku pod kopku se na dědičně zaprodán být měl podle vrchnostenského dekretu s datem ve Švihově dne 20. septembry 1748. Poněvadž ale pravený Jan Silaba mezi tím prostředkem časné smrti z tohoto světa povolán byl, pročež ve již opáčený mlejn jeho otci Matějovi tímto právem kupeckým dědičnému užívání za sumu 25 zlatých rejnských zachován jest. Dnešním jazykem řečeno je zde mlýn prokazatelně nejméně od roku 1748 a asi vždycky vypadal nějak takhle, protože na stejném místě se píše také při tomto panském mlejnci je jedno složení a jedna stoupa a stavení chatrné. Vypadá to tady romanticky s tím mlýnem na břehu rybníka. Akorát tenhle rybník tady tehdy nebyl. Je to tak, mlýn napájel náhon z Malé obůrky. Tady na místě Velké obůrky byl ovocný sad. Rybník to byl zřízen až po roce 1870, když se stavěl cukrovar. A když jsme minule mluvili o koupání, tak tady se doopravdy koupalo. Byly tu písečné pláže, 10 převlékacích kabin a v roce 1946 zde byla postavena i letní restaurace, kterou si v roce 1947 najal pan Pfeifferlík za 20% ze zisku. To tamhle pod skalama u toho písku. Chvilku to klapalo pěkně. Jenomže v obci nebyla kanalizace a splašky znečišťovaly rybník natolik, že bylo koupání zakazováno. A tak mnozí obyvatelé počítali s tím, že už se zde koupat nebudou a v roce 1952 byly kabiny a restaurace definitivně rozkradeny. Potom, co byla zde ve svahu vykácena třešňovka na začátku století, sázely tady ženské odvora lesní stromky, břízky, smrčky. Práce ale byla přerušena vyhlášením první světové války a pak již nebylo zámeckého pána a vůbec černínského panství. Takže k dalšímu sázení došlo až v roce 1950, kdy rozhodla obec vylepšovat prázdná místa vysázením břízek, těch to bylo asi 5 500, a 150 javorů. Jenomže potom obec dovolila občanům, aby si tady v lesíku vyžínali trávu a oni hodně těch sazenic zase posekali. A ještě jedna vtipná věc se tu v 50. letech udála. Stav Velké obůrky už skutečně nebyl dobrý, takže 17. listopadu 1959 byl do Vinoře dovezen sací bagr, který začal s bagrováním. Akorát teda sál bahnu z rybníka a přehazoval ho tamhle do Vinořského potoka. Takže se prakticky okamžitě začal zanášet poslední rybník na Vinořské kaskádě, tedy rybník Cukrovarský. Nakonec to dopadlo jako sledasčím. Bagr pracoval na rybníce ještě na jaře 1960, pak zůstal stát uprostřed rybníka a odvezli ho až v březnu 1961. Pak taky byl přivezen vojenský kamion, který vytahoval bahno z rybníka, ale vyčistili jenom malej kus a kamion zůstal stát v parku v Podskalí. Lidé si z něho postupně odnášeli, co se jim hodilo a vrak byl na místě ještě v roce 1966. Posledním rybníkem Vinořské kaskády je tedy rybník Cukrovarský. Cukrovarský rybník byl postaven na vlhkých loukách kolem Vinořského potoka koncem 19. století a sloužil jako zdroj vody pro mytí řepy nedalekému cukrovaru. Kromě těžkých kovů zegbel a bahna z bagrování Velké obůrky sem byl vypouštěn také petrolej, nafta a oleje z nedaleké státní opravny zemědělských strojů. Takže tady to bylo fakt bájo.
V roce 2010 získalo od soukromého vlastníka rybník hlavní město Praha a ihned byly zahájeny přípravy na celkovou revitalizaci. Jednalo se totiž o poslední rybník na Vinohském potoce, který nebyl opraven a vyčištěn, což už dneska je a taky se tu rybaří.